Ahoj. Jednu věc, kterou fakt jako nesnáším nebo nemám ráda, je to, když prostě se s někým prostě, hele, stane se hádka nebo nějaký spor, prostě to se stane. Jsme lidi, kdo se občas prostě nepohádá v přátelství, v rodině, ve vztazích, prostě je to běžný. Jo, samozřejmě nemělo by to být na denním pořádku, nemělo by to být furt, jo, ale o tom úplně nechci jako o té četnosti mluvit. Spíš tím chci říct, že opravdu nemám ráda, když se z hádky stane takový vyčítací hysterický manévr typu, že už se prostě z toho původního prostě předmětu toho nedorozumění stane prostě to, že ten druhej vám začne vyčítat něco z minulosti a začne do toho tahat úplně, co se stalo už před Bůh ví kdy prostě jako, nebo to, co už je dávno vyřešený jako. Je to úplně nesnáším, protože to pak ztrácí úplně ta původní hádka smysl, nebo jako ten předmět už vlastně původní ztrácí smysl, protože už se hádáte o dalších věcech, dalších věcech, dalších věcech. A prostě já už se pak cítím úplně jako svázaná prostě, protože proti tomu se nedá bránit a jako takový ty lidi, kteří prostě vyčítají, co jste kdy udělali prostě špatně a vytáhnou to prostě z minulosti a teď prostě vám to vomlacujou. Říkám si, ty vole, ty jsi nikdy neudělal chybu prostě, ty jsi nikdy se prostě nepohádal, ty jsi prostě nikdy se nestalo žádný prostě nedorozumění, na co si to hraješ, jako prostě každý děláme chyby, každý jsme si někdy pohádal, každý jsme někdy něco nepochopili, ježišmarja, do prdele prostě, jako jo. A když je to vyřešený, tak je to prostě vyřešený, je to prostě zatím čára a tečka a prostě hotovo. Teď řešíme něco jiného a prostě to je důležitější. Na to se zaměř, protože já vždycky už pak ty lidi típám a říkám, hele, ty už tady prostě vytahuješ minulost, nebo prostě tady vytahuješ prostě sračky, kopeš kolem sebe, to nikam nevede prostě. Tak já už prostě pak tomu člověku říkám, hele, já se ti vozvu zítra, nebo uvidíme se prostě jindy, tohle nemá cenu. A normálně, víš, co vám můžu říct? Ty lidi to ještě víc zasere. Jako, ale fakt, já jako se nechci posmívat, ale prostě já, jako, on je to nasere snad ještě víc, protože já se s nima obídnu prostě hádat o tématu, který je prostě pro mě vyřešený, jako jo. A on je to ještě víc zasere prostě, a pak jsou ještě víc hysterický prostě, jo. A hlavně chlapy, jako jo. A to nechápu, jo. A prostě hodí, snaží se hodit vinu prostě na mě a já prostě úplně v klidu říkám, hele, bavíme se tady o tomhle, buď vyřešíme tohle, ale prostě o minulosti, to, co je vyřešený, už se bavit prostě nebudu. A normálně, pak je necháte chvíli vycukat, prostě odmlčte se, nechte to prostě chvíli bejt, prostě nebavte se. A ono fakt, když ty lidi necháš, tak pak jako opravdu, oni pak otočí. Nevím, jak to dělají, ale prostě pak otočí na tu mírnější notu. A pak už se s nima řeč, nevím, čím to, nevíte, čím to je.